Náš svět je nepředvídatelné a nebezpečné místo. Ale extrémy v nás často vyvolají to nejlepší. Nikdy jsem neviděl, že by lidé někomu tak rychle pospíchali na pomoc. Najdeme největší hrdiny na světě. Ještě! Natočili je ti, kteří byli přímo u toho. Asi mám pravdu, když řeknu, že je to asi nejnebezpečnější práce na světě. Promluvíme si s těmi, kteří dávají svůj život v šanc každý den. Kdybych tam zůstal, stala by se země taky oběť. A s obyčejnými lidmi, kteří se dostali do nebezpečných situací a kteří riskovali životy, aby zachránili jiné. Vidíte to nejlepší, co může lidstvo nabídnout, to nejlepší, co v lidech je. Toto je pořad nejděsivější na světě. Skuteční hrdinové. Tihle lidé jsou dobrovolníci, musí hodně obětovat, aby šli zachraňovat lidi. Já jsem placený profesionál, je to moje práce, oni jsou hrdinové. Mike Park vede záchranný tým Cockermouth Mountain. Lidé od kancelářských pracovníků až po geodety odpovídají na průměrně 60 volání o pomoc na vrcholcích Lake Districtu ročně. Nedovedu si představit, že bychom někdy řekli, tohle je moc těžké, do toho nepůjdeme. Ale v listopadu roku 2009 se střetli se svou nejtěžší zkouškou. Vítr v porivech dosahuje až 110 km za hodinu, hodně silnic je uzavřených. Dopravní podmínky jsou příšerné. Řeka se na několika místech vylila z břehů, takže máme připravené pytle s pískem. Strážník Bill Barker zemřel, když řeka strhla most. Rekordní srážky 32 cm za 24 hodin způsobily, že celý Cockermouth zaplavily miliony litrů vody. Měli jsme schůzi, na které jsme půl hodiny diskutovali o tom, jestli si koupíme nafukovací člun. Já jsem byl první, kdo říkal, že ho nepotřebujeme. O 24 hodin později jsem křičel království za člun. Nejdřív se místní snažili udržet stoupající vodu pod kontrolou. Nebyli jsme připraveni a už vůbec jsme nebyli připraveni na to, co přišlo. V 11 hodin se řeka vylila z břehů a Majka a jeho tým povolali na pomoc jako první vlnu záchranářů. Evakuaci natočili na kameru upevněnou na hlavě. Ne všichni chtějí odejít. Z čísla 7 nechce odejít. Klepali jsme na dveře a říkali jsme, musíte jít ven, pomůžeme vám. Chceme, abyste šla ven. Nechci jít ven. Nechcete jít ven? Voda už byla po pás, po poštovní schránku. Tak jdeme. Mám tam boty? Ano. Začínalo se to dostávat do chvíle, kdy jsme ji museli odvést hned. Ještě pořád prší? Dobře, já vás chytím z této strany a on vás podrží z té druhé. Nevidíte, kam jdete. Když nevidíte silnici, tak nevidíte, kde jsou obrubníky. Nevidíte, jestli tam dole nejsou ploty nebo popelnice. Už to není stojatá voda, je to tekoucí voda a teče rychleji než samotná řeka. Odvádíte lidi ven, vyvádíte je z jejich domovů a vedete je po ulici a všimnete si, že pokaždé, když se vrátíte, je těžší se pohybovat a je těžší v té vodě udržet rovnováhu. Začal se zaplavovat celý zbytek města. Slyšíte to pořád ve vysílačce. Dostávali jsme čím dál tím víc volání. Všichni něco potřebovali a všude to začínalo být urgentní. Dostat lidi ven, to je závod s časem. Ale nebojují jen s vodou. Brzy ztratí i denní světlo a ulice se promění v prudké proudy vody. Některé ulice jsme už prostě nemohli překročit. Tehdy jsme začali uvažovat o tom, že nejlepší bude dostat se k těm lidem přes střechy. To děláme normálně. Normálně chodíme po horách a po útesech. Tak se dostaneme ven z té vody, která se nám nelíbí a ve které je tolik skrytých nebezpečí. Půjdeme do prostředí, které se nám líbí. S vyprošťováním obyvatel pomáhají tři vrtulníky královského letectva. Mike a jeho tým se ale k obyvatelům musí dostat první. Přelézají střechy a prohledávají domy. Tehdy našli Zoe Grahamovou. Byla jsem bez dechu, panikařila jsem a pak voda začala stoupat nahoru po schodech. Tehdy jsem opravdu musela odejít. Ven se může dostat jen přes střechu, to ale Zoe stěžuje pokročilé stádium těhotenství.
Byl jsem se podívat na Zoe. Okamžitě jsem si uvědomil, že je těhotná. Byla obrovská. Byla jsem ohromná. S tím obřím břichem bylo těžké jen se protáhnout z okna. Ale celé to proběhlo hladce. Všichni mě vynesli na střechu, posadili mě, předali mě záchranáři z vrtulníku. Ten mi připevnil popruh, vytáhl mě nahoru a pak mě odvezli. Zoe byla jednou z více než 200 lidí, kteří během 3 dnů zachránil Mike a jeho tým. Během těch povodní to mohlo být horší. Nikoho dalšího jsme nestratili a to je neuvěřitelné, když uvážíte, jak zlé to doopravdy bylo. Ještě uvidíte. Dostaneme se do hlubší vody. Hrdinští záchranáři se budou potýkat se zničující silou bleskových povodní. Mohli přijít o celý Boscastle a o všechny lidi v něm. Nejděsivější na světě. Skuteční hrdinové. Dnešní žebříček největších hrdinů na světě pokračuje obrovskou vzdušnou operací, kterou provedla pobřežní hlídka a vojenské záchranné týmy. Je léto roku 2004. Cornwall zažívá nejničivější bleskovou povodeň v historii. Na Boscastle napadlo za pouhé 2 hodiny téměř 1,5 milionu litrů deště. Ospalá vesnička se proměnila v tohle. Ty dešťové mraky byly tmavší a tmavší. Postupně úplně černaly a těžkly. Byla to doslova průtrž mračen. Turisté, kteří natáčeli svou dovolenou, nakonec zachytili tyto dramatické záběry. Ve středu povodně je místní hotel u řeky, hned vedle mostu. Majitel Peter Templer je zodpovědný za své hosty, zaměstnance a rodinu uvnitř. Podíval jsem se na řeku a zdálo se, že nepřestane stoupat. V té době byly ve vodě stromy a nejrůznější úlomky. Boscastlem se hnala 3metrová povodeň rychlostí asi 65 km za hodinu. Zahnala turisty dál od mostu. Peter, jeho žena, snacha, vnoučata a zaměstnanci zůstali uvěznění uprostřed proudu. Viděli jsme, jak kolem proplouvala auta. Viděl jsem, jak kolem proplul karavan. Voda je zvedla jako hračky. Měla neuvěřitelnou sílu. Nevěděli jsme, co se stane. Zaplaví vás adrenalin a začnete hledat únikovou cestu. Neustále to máte vzadu v hlavě. Je to o přežití. Jen o přežití. Peter uslyšel záchranné vrtulníky a uvědomil si, že mohou uniknout jen přes střechu. Odvedl všechny nahoru. Mezitím přiletěly další vrtulníky pobřežní hlídky RAF Kinross, RAF Chivenor a RNAS Caldrose. Palubní kamera natočila, co záchranáři viděli, když do Boscastlu přiletěli. Takovou situaci si nemohou nacvičit. Nic takového se jim každý den neděje. Mají svůj základní výcvik, ale v této situaci se asi rozhlásilo, že mají prostě zachránit co nejvíce lidí. Mohli přijít o celý Boscastle. O všechny lidi v něm. V těchto nebezpečných podmínkách neúnavně pracuje 7 záchranných vrtulníků, aby vyprostili lidi, které povodeň uvěznila. Můžete navíjet, rozumím. Na záběrech je vidět chvíle, kdy dorazili k Peteru Templerovi, jeho rodině a zaměstnancům. Bylo příjemné vidět, jak odvážejí děti. Bylo dobré vědět, že jsou z toho venku. Většina mojí rodiny a mých zaměstnanců se dostala pryč. Ten pocit úlevy, když je odváželi, se nedá popsat. Nestaral jsem se o budovy. Ty se dají postavit znovu, ale životy mají nesmírnou cenu. Ve 21 hodin je nejhorší za nimi. Odhaduje se, že Boscastlem proteklo 20 milionů kubických metrů vody. Nikdo ale nepřišel o život. 200 lidí dostali do bezpečí vrtulníky a pozemní záchranáři. Odvedli skvělou práci, opravdu skvělou. Jsou to profesionálové. Nemůžete jim za ten hrdinský odvoz dost poděkovat. Na druhém konci Velké Británie se záchranný tým RAF Lossiemouth ve Skotsku dostal do ještě nebezpečnější situace. To ukáže další klip.
Rotný letectva Mark Lean získal za odvahu čestné uznání od královny. Jako navíječ je často na nebezpečné straně každé práce. Záchranáři mají samozřejmě velmi nebezpečnou práci. Může to být cokoliv, od hledání ztracených lidí přes továrny a ropné plošiny, vyprošťování z moře a nejrůznější další práce. Prosinec 2010. Marka Lína a tým Sea King povolali na jednu z jejich nejnáročnějších záchranných operací. Jejich úkol zavedl Marka doslova na okraji nejvyšší britské hory, jak je vidět na neuvěřitelném záznamu z vrtulníku. Na obou stranách byly obrovské útesy a tma. Díval jsem se přímo do propasti. Nikdy v životě jsem si nepřipadal tak zranitelný. Zatímco byli na rutinním cvičení, přišla zpráva, že se z nechvalně známého Tower Ridge na Ben Nevisu zřítil jeden horolezec a další dva na něm uvízli. Právě přilétáme k horám, vidím, že mraky jsou pod vrcholky, ale přístupové údolí je zatím jasné. Uvidíme, jak daleko se dostaneme. Všichni tu oblast dobře známe. Víme, že když odtamtud někdo spadne, tak spadne hodně hluboko a většinou se vážně poraní. Když někdo spadne, je nejdůležitější čas. Zdravotníci tomu říkají zlatá hodina. Let na Ben Nevis zabral polovinu zlaté hodiny, kterou mají na záchranu horolezců. Ze všeho nejdřív se proto snaží najít spadlého muže. Létali jsme kolem a snažili jsme se ho najít. Bohužel jsme ho nenašli při prvních několika průletech nad nejpravděpodobnějšími místy, kam mohl dopadnout. Docházel nám čas, stále jsme mysleli na palivo. Rozhodli jsme se, že jsme spadlého nenašli a měli bychom hledat ty ostatní horolezce. Ti by se totiž také mohli držet jen zuby nehty. Spatřili jsme dva muže na vrcholku Tower Ridge na Tower Gap. Byli ve velmi nebezpečné situaci. Mohli spadnout. A navíc byla zima. V takových podmínkách může velmi rychle dojít k podchlazení. Zbývalo nám palivo jen na 10 minut. To stačí jen na krátké spuštění na zem a zhodnocení stavu pacientů. Záznam z vrtulníku ukazuje dva horolezce v šoku, kteří se drží římsy na okraji 600-metrového Tower Ridge. Když jsem dosedl na zem, byl tam jen led. Je to velmi úzká římsa, kvůli terénu jsem se nemohl pohybovat. Byli vyděšení, protože viděli, jak jeden z nich spadl. Snažil jsem se zůstat klidný. Já vám sundám ten batoh. Prvního muže jsme vytáhli hladce, popovídali jsme si a já jsem mu řekl, co se stane dál. První horolezec míří do vrtulníku a Mark zůstal zranitelný a nezajištěný přímo na římse. Jsem v dost špatné situaci, přepínám. Rozumím. Vrátili se ke mně, ale v tu chvíli jsem byl připoutaný ke druhému muži a chystal jsem se ho připnout k vrtulníku. Kdyby se v tu chvíli musela helikoptéra pohnout, tak by nás oba dva stáhla dolů. To by mohlo být smrtelné. Mark se v obtížných podmínkách stále snaží připoutat druhého horolezce, ale dochází mu čas. Vrtulník již nemá palivo. Marku, musíme letět. Marku! V tu chvíli mi pilot řekl, že nám došlo palivo. Musel jsem učinit velmi těžké rozhodnutí a nechat ho tam. Jsi zajištěný, Marku? Ano. Marka vytáhli zpět do vrtulníku. Je to rozhodnutí, které jsem neučinil s lehkým srdcem. Kdybych tam zůstal, stala by se ze mě taky oběť. Druhý horolezec zůstal na útesu sám. Nabrali co nejmenší množství paliva a vrátili se už za 15 minut. Vrátili mě k té druhé oběti. Neodepínal jsem se, protože to nebylo bezpečné. Místo toho jsem provedl záchranu člověka z útesu. V tomto případě se neodpoutávám, ale postavím se za oběť a připoutám ho záchranným lanem kolem těla, aby ho z té situace dostal pryč. O několik minut později jsou oba horolezci v bezpečí. Třetího horolezce, který spadl z útesu, bohužel později našli mrtvého. Mark Lean sice dostal medaili za odvahu při této misi, ale sám se za hrdinu nepovažuje. Dostávám se do situací, do kterých by jiní lidé asi nešli. Nemyslím si však, že jsem odvážný.
Od hor po nížiny, od Losimautu po Visbič, Cambridgeshire. 36-letý Spencer Smith a 29-letý otec čtyř dětí Dave Menser jsou neobvyklí skateboardisté a také neobvyklí hrdinové. V říjnu 2009 chtěli natočit pár triků a skoků, ale zachytili něco mnohem úžasnějšího. Zastavil jsem a viděl jsem, jak z okna stoupá hodně silný kouř. Věděl jsem, že tam hoří. Je tam někdo? Videokameru nechali na kapotě auta a běželi se podívat, jestli někdo nezůstal uvnitř. Cítíte jedovatý kouř, je to plast, koberce a tak podobně, už se dost rozšířil, šířil se rychle. Navzdory zápachu a černému kouři nepřišel na pomoc nikdo z okolních bytů. Stáli jsme pod oknem, když prasklo. Padaly na nás úlomky skla. Když praskla okna a dovnitř se dostal vzduch, oheň se hodně rozhořel. V tu chvíli jsme věděli, že všichni musí být venku. Všichni ale venku nebyli. Nemůžu ven. Proč ne? Nemůžu ke schodům. Ve vedlejším bytě je uvězněná žena. Ani jsem o tom nepřemýšlel a vběhl jsem do budovy. Věděl jsem, že někdo potřebuje pomoc. Vběhl jsem do hustého černého kouře a volal jsem ji. Slyšel jsem, jak křičí, kde jste? V tu chvíli jsem začal přemýšlet o tom, co dělá on a kde je. Bál jsem se o něho. Po pouhých 15 vteřinách vyhnala Spencera ven kombinace horka a kouře. V tu chvíli jsme věděli, že se tam nedá dostat hlavními dveřmi. Dalo se tam dostat jen oknem. A pak se dozvěděli, že tam žena není sama. Prosím, pomoc! Mám tu děti! Uvnitř jsou uvězněni tři lidé, žena a její dva synové ve věku 4 a 10 let. Musí najít jinou cestu do bezpečí, a to rychle. Muži je proto poslali k bočnímu oknu dál od blížícího se ohně. Dobře, pouštějte, ještě kousek, ještě, to je první. Otočte se a povězte se za ruce. Ten starší byl trochu váhavější, protože věděl, jak je to nebezpečné, mohl by spadnout. To je ono, výborně, pusť se. Když dostali bezpečně ven dva mladíky, začala se situace zhoršovat. A pak přišly kočky. To bylo trochu nepříjemné, protože se držely drápky. Ale musíte je chytit. To musíte udělat, jsou součástí rodiny. Ale pak tu mají větší problém. Vážím 130 kilo. Nechytíte mě. To je docela dost. Je jedno, jestli jsou malí nebo velcí, všichni se musí bezpečně dostat ven. Už jsme se nabídli, že jim pomůžeme ven. Je jedno, co se stane, jestli skočí, tak se ji pokusíme chytit. Ale za okamžik se objevili hasiči. Díky bohu, že jsou tady. Oni jsou skuteční hrdinové a vědí, co v té situaci dělají. Muži přenechali nejnáročnější práci profesionálům. My nejsme hrdinové, jsme jen skateboardisti. Pane bože! Další oheň, který z budovy Utahské státní univerzity v Salt Lake City ve Spojených státech natočil Chris Garf a jeho kolega v září 2011. Je to chvíle po nehodě motorky a vozu značky BMW. Ráno v den nehody jsem se chystal natočit videopřednášku, když jsem si všiml kouře za oknem. Hořela tam motorka z palivové nádrže, jí šlehaly plameny a auto už chytalo. V tu chvíli jsem ještě přesně nevěděl, co se děje. Proboha, dostaňte je z toho auta, dostaňte je ven! V autě nikdo není. Skutečný problém nemůže Chris vidět. Motocyklista zůstal uvězněný mimo dohled pod autem. Jednou z prvních na scéně je 17-letá studentka Kelsey Adlerová. Napadlo mě, že by to auto mohlo bouchnout, ale v tu chvíli na tom nezáleželo, protože pod autem byl uvězněný muž. Pak si Chris uvědomil to, co ti na zemi už vědí. Dostaňte je z toho auta! Není někdo pod ním? Kelsey a několik dalších lidí se snaží dvoutunové auto zvednout. Když jsme se to auto pokusili zvednout poprvé, bylo velmi těžké. Táhli jsme, ale nikam jsme se nedostali. V tu chvíli vám dojde naděje. Řeknete si, do háje, co budeme dělat? Uvíznul tam. Budeme se dívat, jak uhoří? Je to tak těžké.
Když dav ustoupil, Kelsey se podívala, jestli je motocyklista stále naživu. Poprvé jsem si uvědomila, že ho můžeme zachránit, když jsem viděla, jak dýchá. Oheň se šíří a Kelsey se snaží přinutit dav, aby zase pomohl. Slyšel jsem o lidech, kteří se snaží svolat další lidi na pomoc. Měl jsem pocit, že ona všechny kolem svolávala. Byla jsem tak nějak ve svém vlastním světě, prý mě slyšeli říkat, aby tam všichni přistoupili, já si to ale vůbec nepamatuju. Raz, dva, tři, teď, no tak. Je úžasné, co v tu chvíli všem lidem dělal adrenalin. Do toho, zvládnete to. Ty plameny se k ním blíží, vytáhněte ho někdo, honem. Pane Bože, nikdy jsem neviděl, že by lidé někomu tak rychle pospíchali na pomoc a že by vlastníma rukama zvedli vůz. Honem! Když více a více lidí reagovalo na Kelseyino vedení, konečně zvedli auto dost vysoko, aby motocyklistu v bezvědomí vytáhli ven. Když toho muže zachrání, vidíte to nejlepší, co může lidstvo nabídnout. To nejlepší, co v lidech je. Zároveň je to ale okamžik zoufalství. Samozřejmě jsem si myslel, že je to bezvládné tělo mrtvé. Jakmile je motocyklista v bezpečí, dav ustoupil, aby mohla policie plameny uhasit. Zdravotník z davu přišel na pomoc. A vidí známky života. Pane Bože, hýbe se. Od té chvíle víte, že bude v pořádku. Je to hodně dojemný okamžik. Nyní jen o několik měsíců později se Kelsey setkala s tím motocyklistou, 21-letým Brandonem Wrightem, který se rychle uzdravuje. Rád tě vidím. Já tebe taky, jak se vede? Skvěle. To je dobře. Kelsey a všichni ostatní, kteří mi zachránili život, jsou hrdinové, přiběhli k hořícímu autu, které bylo v podstatě časovanou bombou a zvedli ho ze mě. Je to projev obrovské odvahy a nadlidské síly. Pane Bože! Ještě uvidíte odvážnou záchranu z okraje propasti. Byl tak blízko u vodopádu, že každý náš pohyb mohl být jeho posledním. Nejděsivější na světě, skuteční hrdinové. V našem žebříčku největších hrdinů na světě jsme viděli záchranáře a obyčejné lidi, kteří dali v sázku vlastní život, aby pomohli ostatním. Náš další klip nás zavede do Severní Ameriky k Niagarským vodopádům. Březen 2003. Na tomto neuvěřitelném videu vidíme muže na okraji vodopádů. Jediné, co ho drží před pádem 52 metrů, je noha zaseknutá pod vodou mezi kameny. Když jsem toho muže viděl poprvé, byl vyděšený. Viděli jste mu ve tváři, jak je vyděšený. Věděl jsem, že je jednou nohou v hrobě. Na místo zavolali kapitána Garyho Carellu z hasičské stanice Niagarských vodopádů a poručíka Patrika Moriartyho z New Yorkské státní policie. Dohromady mají 31 let zkušeností, ale ani jeden z nich se nikdy nepokoušel zachránit někoho méně než 1,5 metru od okraje. Bylo po 5. hodině a brzy měla být tma. Teplota vzduchu se pohybovala kolem 4 stupňů a voda měla asi těsně nad bodem mrazu. V takových podmínkách měl jen několik minut, než upadne do šoku z podchlazení. Plánem je hodit muži záchranný kruh. Záchranáři na břehu drží druhý konec lana, aby ho mohli vytáhnout ven z vody. Moriarty a Carella vstoupili do ledové řeky, kterou protečou více než 2 miliony vody za vteřinu. Máte takový nejistý pocit pod nohama, cítíte třes, cítíte sílu toho proudu. Prožene se vám mráz přes záda, uvědomíte si, že máte co dočinění s velkou silou. Jsou nebezpečně blízko u vodopádů. Došli tak daleko, jak se odvážili a hodili záchranný kruh. Věděli jsme, že ten kruh nemůžeme hodit až k němu. Provaz by se stočil kolem něho a kruh by přepadl přes okraj. Mohlo by ho to stáhnout dolů. Byl tak blízko u vodopádů, že každý náš pohyb mohl být jeho posledním. Záchranný kruh k němu nemohli dostat a tak povolali šerifův vrtulník, aby ho dostali blíž. Když ale přiletí příliš blízko, mohl by vítr z rotoru může srazit z 50-metrových vodopádů. To by ho zabilo. Po těsném průletu katastrofa. Je to strašné, když vidíte někoho spadnout a myslíte si, že přepadne přes okraj k jisté smrti. Nebudu vám lhát, zavřel jsem na pár vteřin oči, když spadl. Když jsem je zase otevřel, ohromilo mě, že tam stále ještě je.
Muži se nějak podařilo udržet. Záchranáři v zoufalství znovu hází kruh. Je to šance 1 ku milionu. Má ho. Záchranáři ho dokázali přitáhnout ke břehu. To ale vytvořilo další problém. Lana stáhla muže pod ledový převis. Jen díky nim ale nespadne z útesu. Nyní jsou jeho jedinou nadějí Karela a Moriarty. Pat se na mě podíval a řekl, Gary, musíme tam hned jít. Věděli jsme, že je ten muž pod ledem a asi nemůže dýchat. Máte jen pár vteřin, nemůže zadržovat dech navždy. Už musel být podchlazený, protože byl ve vodě více než hodinu a půl. Ten proud byl tehdy tak silný, že jsme se báli, že se pustí. Pokud se k němu nedostaneme dost rychle, pak by spadl dolů a naše snaha by byla k ničemu. Natáhl jsem se pod led a jediné, čeho jsem se dokázal chytit, byly 4 prsty. Zatáhl jsem za ně, dokud se z vody nevynořil obličej, takže mohl dýchat. Řekl jsem mu, aby začal kopat a bojovat. Řekl mi, že je unavený. V jednu chvíli mě požádal, abych ho pustil. Teprve nyní je jasné, že se tento muž pokusil o sebevraždu. Změnil názor, když se mu noha zasekla mezi kameny. Řekli jsme mu, že potřebujeme, aby sebral poslední síly a spolupracoval s námi, že ho odtamtud dostaneme. Když Karela muže chytil, vytáhli ho záchranáři na břehu do bezpečí. Byl to úžasný pocit. V jednu chvíli jsem byl v takovém nebezpečí a pak mě najednou táhli nahoru a všichni se objímali. Je jedinečné být tak blízko u vodopádu. Na tento zážitek nikdy v životě nezapomenu. Jen pár lidí se dostalo tak blízko a přežilo, aby o tom mohli vyprávět. Porazili jsme mocnou Niagaru. Můžete riskovat vlastní život, abyste zachránili někoho v nebezpečí. Ale jak daleko byste zašli, abyste zachránili velrybu? Na svatého Valentýna roku 2011 narazili pozorovatelé velryb v Cortézově moři u Mexika na velrybu. Pak ale ve vodě spatřili něco nevysvětlitelného. Když jsme se přiblížili, bylo jasné, že je ta velryba zamotaná do sítě. Byla vážně zamotaná, byli jsme si jistí, že je mrtvá. Odhaduje se, že v síti zahyne 300 000 velryb, delfínů a sviňuch ročně. Když se zamotají do těchto často nelegálních sítí, mají malou šanci na přežití. Michael Fishback, jeho žena Heather a 5letý syn Galin připlouvají s malou posádkou na lehké lodi ke Keporkakovi. Vše přitom natáčí. Prostě jsme seděli a zírali jsme na ní. Fascinovalo nás to. Uběhly 4 nebo 5 minut a neviděli jsme vůbec žádný pohyb. Ten výdech prošel přímo skrz mě. Byl to šok, naprostý šok. Samozřejmě se tím všechno změnilo. Michael situaci nahlásil úřadům, ale kvalifikovaná pomoc nedorazí včas. Pokud tu velrybu nerozmotáme, má nulovou šanci na přežití. Michael se svlékl do plavek a skočil do vody, aby se na Keporkaka podíval zblízka. Ale přiblížit se k 10-tunovému Keporkakovi velikosti 2-patrového autobusu je smrtelně nebezpečné. Připlul jsem k oku té velryby. Bylo to ohromující, závratný, neuvěřitelný okamžik mého života. Michael si dal pozor, aby zoufalou velrybu nevystrašil a začal síť odřezávat. Stephen Marsh je odborník na velryby. Sítě, hlavně sítě z jednotlivých vlasců, jako byla tato síť, vám snadno proříznou ruce. Stačí malý pohyb toho zvířete. To, co je pro velrybu malý pohyb, je pro nás obrovský pohyb. Je vyděšená. Uvolnil jsem jí hřbetní ploutev, nic víc. Jestli to nedokážeme, nebude mít žádnou naději. Rozhodl jsem se, že jestli ještě něco uděláme, budeme to muset udělat z lodi. Ve vodě jsem už nemohl nic dělat. S pomocí posádky Michael strávil dalších 45 minut řezáním a vytahováním sítě. Byla to 60 metrů dlouhá a 3,5 metru široká síť. Na palubě jsme měli hodně sítě a velryba se začínala uvolňovat. Už měla pár
volných částí těla, takže mohla trochu plavat. Když plavala, natahovala za sebou tu síť. Stále chycená velryba táhne loď 2,5 kilometru daleko. Největším nebezpečím bylo, že bychom se sami zapletli do sítě, když velryba plavala pryč. Je to tak velké zvíře. Kdyby narazilo do lodi, mohli by všichni vyletět do vody. Nejdůležitější je správně odhadnout okamžik, kdy uvolní obrovskou zadní ploutev velryby. V okamžiku, kdy se ta velryba uvolnila, jsem tomu nemohl uvěřit. Bylo to tak nereálné po tom všem, co jsme zvládli. Ta velryba byla uvězněná v síti a pak vyskočila nad hladinu v celé své kráse. Nikdy dřív jsem se já sám necítil tak svobodný. Kdyby mě uvolnili z těch řetězů, asi bych také skákala radostí. Mami, já vím, co ta velryba dělá. Co pak dělá? Ukazuje nám, že je celá volná. Ano. Hrdinové se musí postavit a jednat, když na tom záleží. Naši národní hrdinové právě to udělali. Ve Velké Británii bylo loni ukradeno z obchodů zboží za více než 4 miliardy liber. Pro Rajeshe Patniho nastal čas, aby se postavil za sebe a svou rodinu. Můj otec sem přijel v roce 1973 a měl v kapse jen 50 liber a postavil si pěkné malé impérium. Myslím, že bych to měl chránit. Nemůžu dovolit, aby sem někdo přišel a prostě si vzal něco, pro co jsme celý život pracovali. Je 13. září 2011. Bezpečnostní kamera ukazuje, jak před rádžovým klenotnictvím v Leicesteru zastavila na dvojité žluté čáře dodávka. Nějaká dáma přistoupila ke dveřím. Já jsem byl v zadní kanceláři. Moje žena seděla u přepážky s náramky. Pustila dívku dovnitř. Když žena zatlačila na dveře, vtrhli dovnitř ti muži. Muži jsou ozbrojení kladivy a vůdce u dveří má 5-kilový perlík. Moje žena začala v obchodě křičet. Běžela za mnou do zadní kanceláře. Nejdřív jsem chtěl zajistit bezpečí své ženy. Řekl jsem jí, aby zůstala v kanceláři. Brzy je zřejmé, proč si přinesli kladiva. Hlavním cílem jsou 22-karátové náramky v zadní části klenotnictví. Mají cenu přes $250,000. Jsou ale za laminátovým sklem a nyní se spustil bezpečnostní systém. Zavírající se bariéry vůdce gengu překvapily. Když je geng na útěku, Raj se rozhodl vyjít do boje. Máte jen dvě možnosti. Buď se stáhnete, nebo vyrazíte a budete s nimi bojovat. Nikdy mě nenapadlo, jaké mají zbraně. Zamlžilo se mi před očima a prostě jsem je chtěl dostat pryč. Hráč je ozbrojený baseballovou pálkou a situace se obrací. Útočníci jsou sice čtyři, ale rozhodli se, že je čas utéct. Cestou brali, co mohli. Jakmile mě viděli výjít ven, začali ustupovat. Opustili krám a já jsem běžel za nimi. Rajeshe vyprovází kouř bezpečnostního systému. V dodávce jsou šperky za 28 tisíc liber a Raj dělá, co může, aby jim zabránil v odjezdu. Při zpětném pohledu jsem riskoval život. Příbuzní mi nadávají, protože si myslí, že jsem to neměl dělat. Veřejnost je ale šťastná, že se těm mužům někdo postavil a bojoval s nimi. Riskovat vlastní život za rodinný podnik je jedna věc. Ale co když je to úplný cizinec? Záběry bezpečnostní kamery ukazují 22-letou hrdinku Amy Yulovou, která jako jediná vystoupila z davu, aby bránila někoho, koho málem ubili k smrti. Stalo se to přímo na této ulici. Vidíte, jak je tu rušno? Auta jezdila kolem něj, ale nikdo nezastavil. Lidé se zastavovali na druhé straně silnice, ale jen, aby se podívali, co se děje. Toto drsné video z bezpečnostní kamery ukazuje, jak dva muži bezcitně bijí jiného muže téměř k smrti, dokud nezakročila Amy. Rozhodla jsem se zakročit teprve, když ten muž spadl na zem. Přišla jsem a řekla jsem jim, aby přestali. Ten muž silně krvácel z úst a z hlavy. Mírně jsem mu natočila hlavu, aby ho ta krev nezadusila. Byl úplně v bezvědomí. Hrozně jsem se bála, že by mohl zemřít přímo vedle mě. Cítila bych se za jeho smrt zodpovědná.
Ale když se Amy stará o oběť, útočníci se vrací. Ona s nimi ale statečně bojuje. Nejvíc jsem se bála ve chvíli, kdy se ten muž vrátil. Byla jsem vyděšená, že mě zmlátí, ale on to neudělal. Jen si přišel do toho muže ještě párkrát kopnout. Naštěstí na Amy nezaútočili. Ze záběru je ale jasné, že muže zachránila před mnohem horším bitím. Statečnost v zápalu okamžiku je jedna věc, ale jsou muži a ženy, kteří riskují svůj život v první linii každý den. Afghánistán. Vojáci na zemi zachytili na videu válku definovanou improvizovanými výbušnými zařízeními. Není to pěkné? V roce 2010 tato zařízení zranila nebo zabila téměř 8,5 tisíce spojeneckých vojáků. Velmi respektuju lidi, kteří v současnosti zneškodňují bomby v Afghánistánu. Je to neuvěřitelně nebezpečné. Asi mám pravdu, když řeknu, že je to asi nejnebezpečnější práce na světě. Bývalý velitel britské vojenské jednotky pro zneškodňování bomb, Bob Seddon, má s touto prací 27-leté zkušenosti. Já jsem mohl předpokládat, že se mi to nestane. Nyní je ale tolik obětí těchto bomb. Už se nedá tvrdit, že je jen hypotetickým rizikem, že zemřete nebo budete vážně zraněni v akci. Je to velmi reálné riziko. Pyrotechnik Colin Grant, který se nedávno vrátil z cesty po Afghánistánu, se s těmito hrozbami sám vypořádával. Od chvíle, kdy se dozvíte, že je potřeba jednotka pro zneškodňování výbušnin, naprosto se na to soustředíte. Jste si vědomi celé taktické situace. Přesně víte, co jednotky dělají a kde to dělají. V ohrožení je každý voják, který vystoupí z ohraničené oblasti. Neustále se na to soustředíte. To je vaše hlavní starost. Musíte dohlédnout na svůj tým a na pozemní jednotky. Teprve poté můžete zneškodňovat výbušná zařízení. Při každém zneškodňování výbušnin musí pyrotechnik sebrat odvahu a jít dál sám, aby zařízení zneškodnil. Jen v provincii Helmand museli v roce 2010 odstranit více než 7 000 improvizovaných výbušných zařízení. Byl jsem v Sangrinu jen pár týdnů a zneškodňoval jsem nějakou bombu. Celá ta situace byla velmi tichá, skoro až neobvykle tichá. Když jsem potvrdil přítomnost tlakové destičky, zaútočili na nás. Reaktivní granát roztříštil zeď jen asi 10 metrů ode mě. Málem jsem vyskočil z kůže a pak jsem zase pokračoval ve své práci. Teprve, když jsem úkol dokončil, začal jsem přemýšlet o tom, co jsem to udělal. Proč jsem stále v nebezpečí, proč ta zařízení zkoumám a zametám z nich písek. Pro lidi, jako je kapitán Alex Rawlins, jsou domácí bomby součástí běžného života v Afghánistánu. Právě jsem našel domácí bombu, je to igelitový pytlík s kovovým zařízením uvnitř. To asi bude tlakový plíšek, půjdeme dál. Bomby nezabíjí jen vojáky. V roce 2010 bylo zraněno nebo zabito 11 000 Afgánců. Mnozí z nich jsou farmáři nebo děti. Odstraňování těch bomb zachránilo život tolika dětem. Viděl jsem na vlastní oči, jaká příšerná zranění mohou děti utrpět, i když ta bomba úplně nefunguje. Místní rodiny ty věci trhají na kusy. Je to senzační pocit, když zabezpečíte nějakou oblast. Mohou zase volně běhat kolem a nemusí se bát, že jim pod nohou něco vybuchne. Podíval bych se na muže a ženy, kteří odstraňují a hledají bomby v Afghánistánu. Podle mě jsou to skuteční hrdinové. Pro muže a ženy z ozbrojených sil je součástí práce riskovat vlastní život. Po přestávce se setkáme s obyčejným mužem, který ukázal neuvěřitelnou odvahu přímo tváří v tvář teroristickému útoku. Nejděsivější na světě, skuteční hrdinové. Vítejte zpět u žebříčku největších hrdinů na světě. Díky záběrům lidí na místě činu jsme viděli odvážné činy obyčejných lidí, záchranářů a ozbrojených sil. Náš poslední hrdina byl u události, která otřásla celou Británií.
V roce 2005 se učitel Tim Coulson dostal do neobvyklé situace, která vyžadovala nevídané činy. Vůbec jsem nepřemýšlel o tom, jak bych se dostal ven, abych přežil. Myslel jsem jen na to, jak bych mohl pomoci ostatním. Ráno 7. července 2005 čtyři teroristé odpálili čtyři bomby v různých koutech Londýna. Je naprosto nepopsatelné, jaká to byla rána. Bylo to bolestivě hlasité. Máte pocit, že se vám kvůli tomu tlaku trhají ušní bubínky. Ale pamatuju si, že mi větší starosti dělala nepřítomnost světla než hlasitost výbuchu. Z reproduktorů metra se ozvalo prohlášení. Divil jsem se, že ještě vůbec něco funguje. Říkali, že pokud máme nějaké zkušenosti s první pomocí nebo jiné dovednosti, máme jít do zadní části metra. Záběry z mobilních telefonů, které natočili sami přeživší, ukazují, že se většina lidí dostala do bezpečí. A pak jsem uslyšel křik lidí, kteří byli v naprosté agónii, protože byli mnohem vážněji zranění než já. Okamžitě jsem si řekl, že jim musím nějak pomoct. Nemůžu je tam tak nechat. Jděte všichni dál, prosím. Tim je jedním z pouhých tří pasažérů, kteří učinili životní rozhodnutí ve vlaku zůstat a neodešli jako ostatní. Když dojde k traumatické události, je přirozenou reakcí strach a zmatek. Jsme naprogramovaní, abychom utekli nebo bojovali, abychom se co nejvíc ochránili a abychom se co nejdřív dostali do bezpečí. To je normální reakce. Je to běžnější reakce. Skoro to ani nebylo vědomé rozhodnutí, bylo to automatické rozhodnutí. To prostě dělám. Jdu a pomáhám lidem a dělám pro ně všechno, co můžu. S tímto rozhodnutím poté Tim držel 52letého umírajícího Stena. Když Sten zemřel, okamžitě jsem se přesunul doleva, protože tam křičela nějaká žena, která se probrala z bezvědomí. Vystřelilo jí to ven. Když došlo k výbuchu, stála uprostřed vagónu. Vybuchlo to přímo za ní a odhodilo jí to na dveře vagónu. Přistála venku u vlaku. Chytila mě za pravou ruku a zeptala se mě, jestli s ní zůstanu. Řekl jsem jí, že ano. Záchranné složky pracují nad zemí a pomáhají zraněným, kteří stále vycházejí ven. Tim dodržel svůj slib Allison. Zůstal s ní hodinu a půl, než je záchranáři v tunelu našli. Byl s ní i během cesty do nemocnice až do chvíle, kdy ji 5 minut před 15. hodinou odvezli na sál. Za 3 minuty ji připravili na operaci. Allison mi řekla, mohl byste zavolat mojí mamince? Rychle se to rozkřiklo a ona chtěla zoufale vědět, jestli je její dcera naživu. Říct matce, že její dítě žije a nezemře, je velmi obtížné. Nemyslím si, že to je statečnost. Myslím, že to v dané situaci prostě musíte udělat. Tim později dostal za svou odvahu řád britského impéria. Podle mě je hrdina někdo, kdo dělá něco neobyčejného. Některé fotbalisty nazýváme hrdiny, ale já si myslím, že ti nedělají nic neobvyklého. Naši největší hrdinové na světě, zachycení na videu, mají mnoho tváří a pocházejí z různých sfér společnosti. Společné mají to, že vystoupili z davu a riskovali vlastní život, když to jejich práce nebo situace vyžadovala. Dokázali byste to také?